A je teda někdo, koho bys jako určitě nepozval? Kdo i kdyby jako chtěl strašně, tak ty bys nechtěl ani trošku? Ty brďo, no nevím, tyjo, Matásek je v pohodě, že jo, tak to je nuda. A v zásadě teď, tyjo, ani nevím. Protože ty jsi moderátor, že jo, máš no, pořád tak jako, taky vybíráš si hosty, tak prostě koho bys tam fakt jako nechtěl? Nebo i kdyby tě opravdu rvali, nabízeli, tak ne. Možná Helenu Vondráčkovou. Helenu asi ne. Tam ta předrevoluční jakoby éra.